jsem měl strach z autority, bylo zajímavý, jsem si myslel, že nebudu, už přes to pořád mám. A nějak jsem se s tím vypořádal poměrně zajímavým způsobem, trošku mě to mezi, že jsem utekl, mám materiál přemýšlení. Mně připadalo, že jsem musel být tomu, že nemůžu mluvit. Takže člověk víc zvyklý, tak jako slova může cokoliv zakrývat. Tak tady musí vydávat víc ty emoce, aby bylo vůbec vidět, jako co tím chce říct. Takový ten pocit nadřazenosti. Jaký to bylo příjemný? Tak příjemný. Že je to něco novýho a jako nepřipadalo mi nějak. Necítil jsem se jako, kdybych byl nesvůj. Bylo to zajímavé. Tak já jsem poměrně pragmaticky na začátku využil toho faktu, že tam byly 3 masky. Tak jsem se snažil si vybrat tu, která by mi opticky přišla nejbližší, abych se musel zloučit takový ten konflikt mezi tím, jak bych si to představoval já, protože jsem taky jako trošku introvertní, nechci být témist, ale tak nějak abych v tom co nejmenším rozporu, musel se soustředit na nějaký tým v těch masek. To pro mě bylo v podstatě komplikovanější, pak nějakým způsobem ještě tohle řešit na začátku. To byla ta mezhledná úloha na začátku. Takže ti vyhovovala ta role toho harmonizátora. Takový maliče. Já jsem si spíš jako stáhla do ústraní a nechala se si to vyřešit. Zprvu jsem teda čekala, že mě automaticky jako ženskou vyloučí, proto za chviličku se jako schylovalo, ale pak teda jako nevyloučili. Takže jako je to určitě zajímavá zkušenost. No. Překvapeno, že se tam nemůže mluvit do toho, přiznám. Vůbec se to má, proč to je tak? No je to schválně, protože spoustu vnitřních věcí nebo i to chování zakrýváme těmi slovy. Takže ta maska nám vlastně brání v tom, aby jsme jakýmkoliv způsobem slovně ovlivňovali vlastně to, co jde v nás zevnitř. Jsou samozřejmě i mluvící masky, nicméně s těmi mluvícími maskami je to dost složitější. Ono se to možná nezdá, ale je to jednodušší opravdu s těmi maskami, se kterými mluvit nemůžete. Pečevěrá maska, omlouvám se, neznám jméno. Ale to opravdu se z té roli hledala. To znamená, že prostě ta maska prostě nesedí. Na tu osobnost pravděpodobně to, co jsme tady přišli jako to masky, kdyby tomu zapadly do té role, které vlastně hrát měli, ale červená v těch situacích třeba, kdy se mělo něco rozhodovat, tak když to byl ráznej a co prosadil, tak když koukal okolo, na to prostě červený, aby to nebyla pravda. Co říkáš, je to tak? Je to tak, ale všiml jsem se zase některé věcí, že když už to začalo do nějakých emocí eskalovat, tak mi se připadalo, že to ty emoce naopak vyplavily, jakoby na povrch. Že by to chtělo nějakou dobu, že bych se s tím stotožnil. Ale jakože mi to není úplně cizí, ale tím, jak to člověk prostě nepraktikuje, není v nějaký pozici, tak já jsem třeba spíš nejsympatičtější, jestli ta modrá, do který bych se jako já jako nespal, jsem introvertnější, je taky ten analytik, než jako takový nějaký dominant, ale jako určitě nějaký ty sklony, ty červený, tam možná budou taky. Mně přišlo, nebo vůbec obecně mi přijde, že vlastně z začátku obzvlášť jsou lidi takový paralizovaný tím, že se od nich vyžaduje tahle role. Jo, že prostě jako teď říká, jak si myslím cokoliv, teď jsem červený, se začnu chovat nějak, jako já jsem zelený, takže musí být na pohodu, jako do všech okolností, být třeba jako, jo, zrovna bych to měl být ten tmelejš, který celý tým říká, ať jde jako pryč. Takže úplně nejsem myslí, že ta reakce byla takového v pohodě klucí. Že tohle jako vyždele mnohem hloubší, že to se je jako svěždější. Ale třeba i potom, kdy měl zelenou masku, tak o tom připadlo, že jsme třeba chtěli vyloučit, že už se jako v té roli byl a že už nám prostě takové, no, ty tam spolu a tu se tady všichni. Že tam jako, že už jako s tou rolí víceméně pravdu byl stotožný, jsem tomu i věřil. Souhlasím, jenom ještě určitě pak je tomu necítě potřeba, protože jsme jako přišli jsme společně, tak nějak jsme jako věděli, co zhruba určitě čekat na základě té masky. Na druhou stranu byli jsme vlastně postavení před tomu situaci, kterou jsme se museli nějakým způsobem poprat a pak zorganizovat, jak bychom se ne my, ale třeba ta maska v té situaci mohla chovat. Pak je taková ta prodlevě, právě budu říkat takový ty vizuální rozpory, než se teda člověk nějakým způsobem zaujme stanovisko, který by odpovídalo všechny té volbě. Podle mě ta červená jako, ta asi jako určitě z té masky něco má.
protože prostě v práci třeba, teď jsem nastoupila do nové funkce a jsou tam určitý věkový rozdíly a já prostě musím jako být, musím tomu okolí dávat najevo, co to okolí jako musí dělat a takže taky jako musím být drsná. Mně připadalo, jak dělali to geslo, jaký to přátelství, to přednostuje jakoby i na nás, takovou prostě tu energii. A že pak to spíš vypadalo, že jsme spíš byli jako noví členové do týmu, jo. Já teda jakoby jsem se v tom cítil dobře, jako teď přemýšlím proč, když to mi harmonizátor, jako máce harmonizátora, jsou to takové, snažil jsem se jako jednou dát najevo, že chápu dáv nebo něco, nebo a z toho pochopil, že mu prodávám nechce. Je to hodně těžké. Tady přesně vidíte, když má někdo tu imaginární masku toho harmonizátora, jak je pro ně těžké vůbec přesvědčit i to okolí o tom, že je vůdce, že má pro ně nějakou roli vůdce, jak je to vlastně těžké pro ně samo. Kolikrát máme tendenci, vždycky, když někoho potkáme, tak nějak se někam zaškatulkovat. Jako podle prvního dojmu, kam asi bude směřovat nebo jaký bude. Mě prostě hrozně překvapilo, jak jemu opravdu ta červená maska seděla. Ale přitom bych opravdu takhle, když tě vidím, tak bych řekla, že budeš takový ten v pohodě, takový ten klidný, ale prostě ty jsi takhle zhoršil. Jsem zvlášť překvapená, že si opravdu budu muset dát bacha jako to, co si o tom bude myslím. Že jsem se fakt zařadila bude. Takže to je pro mě jako takový a jak říkala, jako, že ty masky určitě, když člověku nesedí, tak to prostě ráno bude hrozně komplet. Takže tady určitě díky tomu si myslím, člověk jako vyzkouší, na co si hrát nemá.